Při hokejovém fóru Kabina se rozebíralo i fungování Akademie českého hokeje. Když celý tenhle projekt v březnu roku 2011 začínal, měl přinést oživení ve výchově talentů, to se ale nestalo. Ten projekt nemůžeme hodnotit jinak než neúspěšně, protože ty cíle, které se stanovily při založení projektu, se nepodařilo naplnit. Já osobně si myslím, že tím, že vůbec akademie vznikly před 10 lety, tak to byl dobrý krok. Tím počtem, který se teďka dostal na to číslo, které máme, tak zase to tak dobrý krok není. S tím určitě budeme všichni souhlasit, že to snížení počtu je na místě, tak jako bude snížení vlastně účastníků, ať už juniorský nejvyšší soutěž nebo dorostenecký. Myslím si, že to jde ruku v ruce. Je tedy jasné, že akademie, pokud mají být úspěšné, měly by začít fungovat v novém systému. Aby byla zajištěna konkurence, nabízí se varianta rozdělování financí do akademií na základě schopnosti jednotlivých klubů vychovat mladé hráče pro vrcholový hokej. Tady ale zatím shoda nepanuje. Ta podpora třeba nějaký diferenciace prostě se postupně prostě projeví u víc klubů, ale oni k tomu chtějí znát prostě nějaký ty parametry, v jaký výši to odstupňování bude, ale to samozřejmě nikdy nejde s nějakým dlouhodobým horizontu dopředu oznámit. Určitě do budoucna by svaz měl zrealizovat schůzku nebo vůbec fórum, ale ve větším počtu, tak aby jsme byli schopni se vyjádřit, řeknu k akademii, všichni zástupci. A myslím si, že z toho bychom měli mnohem větší názor, jak eventuálně postupovat, jak eventuálně zlepšovat. Naopak bychom třeba zjistili, že děláme něco špatně, protože to tady se taky moc nenosí, a to neříkám vůči svazu, myslím to u nás tady v našich podmínkách, protože říci, že dělám něco špatně a poučit se z toho, si myslím, že je základ vůbec k tomu, aby jsme se někam dál pohnuli. V této sezóně ještě zůstane 17 klubů mající status akademie. Od ročníku 2022-2023 ale bude licence Akademie českého hokeje udělena maximálně 16 klubům. Za předpokladu, že splní všechny předem nastavené podmínky. Klubů s licencí akademie tedy může být reálně méně. Teď úplně nezáleží na tom, co bych si představoval já. Jako to, na to musí panovat shoda, musí prostě o tom být přesvědčený celý vedení českého hokeje. Jo. Já můžu podávat návrhy a za sebe budu podávat, aby prostě ten počet se snížil. Jo. Ale prostě zodpovědnost za celý hokej prostě má výkonný výbor. Jo. Takže já tady nemůžu prostě vám vykládat, kolik jich bude, jak razantně se to třeba sníží, ale prostě ten plán pokračovat v tom zeštíhlování je. Vždycky jde o to, jak ten trénink je provedený a jak se s těmi hráči pracuje, což je naše cesta. Tím nechci říkat, že máme 100 dolů, to vůbec ne. Já jsem hrdý na ten stadion, který máme, a jsem rád, že se nám daří produkovat teď za poslední roky přesně hráče do A týmu, kteří jsou schopní se v tom týmu udržet a hrát tam plnohodnotnou roli. Aby se hráči v akademiích mohli zlepšovat, musí mít tréninkový program dokonale sladěný se školními povinnostmi. Po tom, co zanikla tréninková centra mládeže, kluby stále hledají cestu, jak zlepšit spolupráci se školami. Vy najednou dáváte dohromady 20 lidí, který potřebujete na tom tréninku mít, a oni se vám rozutečou, někdo jde na gymnázium, někdo jde na obchodní akademii, vybírají si různé typy škol, a tohle si myslím, že by byl dobrý krok, pokud by se to podařilo, protože můžete opravdu ten denní řád tomu klukovi od těch 15 let, kdy i to tělo si myslím, že osobně je nejvíc připravený na největší zátěž, a i ten trénink najednou může podstoupit mnohem větší, nejen intenzitě, ale toho tréninku prostě absolvuje, nebo je schopný absolvovat to tělo mnohem víc. Je to spojený s výživou, je to spojený vlastně s vývojem toho těla, toho hráče, 15-letého kluka. Tak tam, kdyby se to povedlo, tak si myslím, že by se udělal zase další velký krok k tomu, aby jsme se zlepšovali.
V příští reportáži z hokejového fóra Kabina se zaměříme na projekt VTM a Skills Coache. Jak program bude fungovat v nové sezóně? Kdo nejvíc využije trenéra dovedností? Už brzy na hokej.cz a hokejka.tv.cz.